Ahoj kreativci, já jsem Elenka a vítám vás u svého dalšího videa. Jak už jste se mohli přečíst, tohle bude Halloween s amatérem. Ač umím malovat, tak udělat make-up sobě je pro mě něco nemožného a jsem v tom fakt špatná. Tak to pro vás může být aspoň nějaká motivace, protože ne každý může umět vše a uvidíte, že to jde i hodně jednoduše. Jako první začnu s dvěmi vysokými copky, které upevním gumičkami. Vepředu pustím pár pramínků, aby to hezky rámovalo obličej. Jakmile mám copky hotové, jdeme obarvit vlasy. K tomu jsem si pořídila tyto spreje od L'Oréal, které slibují, že jsou jen na jedno umytí, ale nevěřte tomu, už jsem si myla vlasy třikrát a barva tam stále je, hlavně ta modrá, která se vymyla do zelena. Růžovou jsem zkoušela stříkat přímo na vlasy, ale nedařilo se mi udělat hezký přechod, protože sprej stříká v plné síle, tak jsem pomocí trochy vody barvu rozetřela do zbytku vlasů. U modré jsem zvolila trošku jiný postup. Barvu jsem nastříkala do vody a v tom namočila, alias vymáchala vlasy. Takže barva sice nebyla tak výrazná, ale naštěstí pro mě nebude aspoň tak dlouho držet. Takže vlasy máme hotové a teď jdeme na make-up. Jelikož jsem předtím fotila posty, tak jsem vlastně základ už měla za sebou. Ale pokud byste chtěli, můžu vám udělat video na moji každodenní make-up rutinu, ale myslím si, že by tam pro vás nebylo nic extra nového, protože toho opravdu tolik nepoužívám. Jelikož doma nevlastním žádné stíny a vím, že bych je ani nevyužila, protože to s nima prostě neumím, tak jsem si pořídila sadu barev na líčení, která mi byla konzistenčně bližší než stíny. Tmavě růžovou jsem namíchala ze světle růžové a červené a pomocí přiloženého štětce a vody se vrhla do práce. Barvu jsem nanesla na víčko a rozmazávala směrem dolů prvně štětcem a potom jemně prstem. To jsem udělala i u modré strany. Jakmile byly obě barvy na svém místě, udělala jsem znovu linku a trochu ji potáhla i dolů pod řasy. Nutno říct, že pod spodní řasy, protože nerada dávám jakékoliv černé stíny nebo linky do oka, protože to strašně zmenšuje oči. A ty mám už tak dost malé. Linkami na oči jsem udělala ještě pod okem i malé srdíčko. Dávejte pozor, protože jakmile ho jednou umístíte, tak už s ním nehnete a všechno si vlastně rozmažete. Dále přišla na řadu červená rtěnka, kterou normálně vůbec nenosím, protože mi přijde, že akorát zvýrazňuje mé divně nevyrovnané rty, jelikož mám horní rt menší než ten spodní, což je asi normální, ale jak se usměju, tak mi ten horní rt prostě úplně mizí, takže proto nerada nosím červené rtěnky. Rtěnku jsem ještě jemně zmatnila pudrem a trochu ji rozmázala směrem dolů. Co se týče oblečení, tak jsem na sebe hodila jen bílé tělko, protože nemám styl trika, co měla Harley, vzala riflové kraťasy a děrované punčochy. Řekla bych, že i nedokonalý look má něco do sebe, protože udělat to přesně podle toho, jak se to vidělo, to asi není úplně ono. Tak, to bylo teda všechno pro dnešní video. Doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo, ale jsme měli menší změnu od malování tím, že jsme pomalovali sebe. Jinak další týden budeme mít konečně nový díl Naučte se malovat a mám pro vás připravený teda portrét s tím, jak přesně namíchat barvy. A budu ráda za všechny lajky, komentáře, nezapomeňte dát odběr a když tak koukněte na můj Instagram, budu ráda, když mě teda podpoříte followem i tam. Uvidíme se zase za týden, mějte se hezky, pa!